Hloubce srdce, hloubce života vás zdravím u tohoto hlubokého videa. Jak jinak, než v kráse bohyně Isis. Víte, tolik bylo hluboce řečeno o této mimořádné cestě, která je vozem světla, která je vozem tajemství, která je vozem života, která je vozem emocí a pocitů a je vozem opravdu velkých zázraků a proměny samotného, jaksi obyčejného člověka v živoucí bytost. Člověka, který pochopil veškeré své pocity, emoce, svoji mysl, své schopnosti a své neschopnosti a zároveň skutečně jsme vystoupali jako živoucí bytost, která je poháněna tím nejkrásnějším světlem. Světlem vesmírného a univerzálního a božského a vědomí, které je samotným zázrakem. Vítejte v této kráse bohyně Isis. Pojďme se spolu připomenout a uvolnit do této výjimečné energie. Bohyně Isis, přesto je to jméno, které tě jen popisuje a opisuje. Přesto seš živoucí vědomí, které se nachází mezi břehy a které dokáže přenášet ty nejvyšší substance světla a nejvyšší světlo do našich nižších pater. Neboť ty ses rozhodla šířit svou cestu a být tak mezi břehy, aby translate toho vyššího světa do toho nižšího mohl působit. Můžete cítit z tohoto videa, jako kdyby se vás dotýkalo něco vroucího. Zároveň můžete cítit i velké teplo ve vašem těle. Někdo může cítit zcela něco neidentifikovatelného a nepopsatelného. Protože ano, bohyně Isis taková je. Já bych jí skoro ani jménem nepojmenovával, protože je to jenom nějaká složka od I do S, ale prostě ona je nekonečné vibrující vědomí a je to samotná bohyně světla. Totiž, jak jsem řekl, to předchozí video Horus, kdy ona je vlastně matkou a Horus nás učil a vedl těm nejvyšším stavům osvícení a jaksi dokonalého zmrtvých vstání, to tedy obrodit se za života a dosáhnout nejvyšších stavů. Ty, bohyně Isis, a proto vám posílám hlavně tu energii její. Nechte hřát celé své tělo. Nechte ho zahrnout vroucí láskou a vroucím světlem. Protože již jsem tolik o této bohyni řekl, však vstoupit do ní je ten samotný zázrak. Víte, bavíme se tady o skutečných zázracích a o skutečné transformaci člověka.
Je to jedna z bohyní, která právě uchovala oba dva ty břehy, aby mohla krmit jaksi jako Horuse syna, tak jako nás, jako to lidské pokolení, skutečně tím světlem. Proto byl jaksi celý ten staroegyptský stav vědomí a vůbec učení tohoto staroegyptského světa, a neřekl bych učení, jsou to živé a oživlé stavy, které ve své podstatě nejsou žádnou studovnou. Skutečně i mých zasvěceních a sezeních, kdy pracuju s těmito výjimečnými stavy, které jsem si přenesl, a tedy nemohl jsem se naučit tenhle život z nějakých knížek nebo návodových cest. Je to vlastně živá cesta, která živě tak i ve své podstatě reaguje na každou bytost. A vlastně v chrámech, který jsme chodili, jsme vlastně z neviditelných cest dělali viditelné. Je to tedy vstoupit do absolutních vnitřních svatyň. Je to vstoupení do vnitřního člověka. Tak se odehrávají mé cesty a předávání těchto darů a zasvěcení, protože jinak to nejde a jinak to ani nefunguje. Je to možné pouze, že sami se tam nacházíme a sami z tohoto vědomí, živého vědomí čerpáme, které se jaksi šije absolutně na míru každé individualitě a každé duši. Je to vnitřní cesta, která je jaksi neviditelná a která se ve všech různých frekvencích projevuje a otevírá. Takže je to neustálý translate mezi vyšším světem a tím nižším a člověčím a psychickým a rozumovým. A zde se otevírá ta cesta. Takhle jsou přirozeně vedeny zasvěcení a cesty, tedy kultivace. Všechny ty frekvence, které přichází z ty živé cesty, se vlastně živě jaksi napojují jako energetické ve své podstatě frekvence zdroje, které postupně vlastně v nás vyvolávají tu cestu. Je to živá cesta. Je víc živější, než si myslíme, a je víc jasnější než tenhle svět. Samozřejmě pro mnoho třeba lidí, kdo na to bude koukat, tak si řekne, že existuje jenom pouze tenhle ten svět, ale my jsme jaksi umřeli v tom, že jsme otevřeni zázrakům a je pro nás zázrak jenom nějaká tato pragmatická stránka, spíš to není zázrak, spíš jenom co dokážeme uchopit. A to je právě to, že používáme jenom tu jednu část sebe, spíše jenom tu materiální, tu myšlenkovou, tu mozkovou, protože když prostě tělo a mozek necháte jenom reagovat v rámci hmoty a v rámci nízkých vibracích, tak samozřejmě pro vás ta hmota je natolik zřetelná, že nic zřetelnějšího prostě není a nic pravdivějšího pro vás není. A tam, kde právě končí tato nízká vibrace, začíná ta vyšší. A jsme více psychické bytosti, protože znám to ze svých sezení, že nás obrovsky moc ovlivňuje psychika. A nejenom psychika, mysl. A zatím je taky duševní stav, duchovní stav. Takže opravdu víc nás jako určují ty nehmotné věci, než ty hmotné. Takže ona duchovní cesta dává svůj smysl a hloubku. V čistotě, aby byla přijímána.
Bohyně Isis a její vědomí a je tady krásně, rozhořelá se mnou. Je tady krásně v těch hlubokých a energií. Prociťujte se mnou toto uvolnění. Uvolněte se se mnou v tomto videu, neboť její cesta je význačná. Ona skutečně vede nás do těch nejvyšších substancí světla. Vede nás k tomu, aby jsme zvítězili nad svými emočními stavy, pocity, abychom je dokázali skutečně zapracovat. Abychom dokázali pracovat se svojí světelnou hodnotou. Abychom dokázali se otevřít vyšším stavům. Je to jedna z bohyní, která přenáší tyto stavy vroucně do člověka. Pouze ale však vnitřní cestou. Nikdy jsme v chrámech nepracovali na základě nějakých vnějších věcech, vyloženě jsme pracovali v rámci duchovního vývoje do hlubokých vnitřních svatyň, do hlubokých stavů. Ona proměňuje naše tělo hybnou silou světla. Proměňuje nás skutečně ve vůz a vozítko světla. To znamená, aby to, co v nás zaniklo, aby se v nás znovu probudilo. Ona ve své podstatě dává to požehnání a roztáčí nás na všech úrovních. Protože její cesta vede k tomu, abychom dokázali proměnit celou osudovou cestu. K tomu jsme ve své podstatě ve všech těchto chrámech naplňovali, aby jsme se stali tou substancí dobré a harmonické cesty, aby hrála ve své podstatě tou spirituální a duchovní muzikou. Protože ona, její cesta produchovňuje tu hmotu. To znamená, opravdu vytváří v samotném člověku tu důležitou cestu, aby zachránil každý sám sebe a byl přínosem pro samou lidskou cestu. Abychom se znovu otevřeli dialogu duše a těla. Protože, aby jsme produševnili tuto tělesnou schránku. Abychom produchovnili samotnou duši. Protože samozřejmě tím záleží, co všechno si v té duši neseme. Tak bohyně Isis poukazuje právě na to, abychom vyrostli v ten nejhlubší stav. Zároveň, jak jsem řekl, bohyně propůjčuje své vědomí v mnoha úrovních. A její cesta je skutečně živá a tím, jak je mezi těmi světy, tak ona dokáže tyto stavy ve své podstatě propůjčovat a skutečně dokáže člověka velice rovnat. Od těch zase nejnižších pater po ty nejvyšší. Ono vůbec, jak jsem řekl, že staroegyptské vedení je kontinuálně a komplexní vlastně cesta ve své podstatě v jedno, ve své podstatě vědomí v různých atributech a paprscích, aby celá ta naše bytost se ve své podstatě rozehřála, rozsvítila, abychom pochopili podstatu lásky. Jako srdce, které hřeje obrovskou láskou tvořící ve své podstatě energii. Bohyně Isis, já teď říkám tvořící energie.
zase to jenom limituju nějakým slovem, protože tam, kde skutečné tvoření začíná, je ten právě nelimit. Je to zcela jiná úroveň jaksi života. Jak si ona z nás vytahuje jakousi materiální smrt. Jakýsi jenom jednostranný pohled. Ona nám rozšiřuje to vědomí, abychom z jednoho pohledu a z materiální smrti, a tím nemyslím jenom samozřejmě materiální jako hmota, ale celkově jako pohled, omezenost vlastně jakoby toho bytí. To znamená vlastně nízká jeho vibrace. Nízký jeho vibrace atomů, energie a tak dále. Prostě jenom čistě jako to člověčenství v tom smyslu ne vyššího, ale spíš takového, ne ani člověčenství, jakoby prázdné schránky bez významu, i když to vypadá, že význam má, ona naplňuje nějaký role, ta schránka, ale ve své podstatě zase jenom v té omezenosti té hmoty. Bohyně Isis nám právě ukazuje tu vítěznou stránku nad svými životy. A zase řeknu vítěznou. Tam, kde právě zase končí ten limit, začíná ten nelimit. Takže zase to vítězný bude to, jak teď dosavat, jak si používáte třeba to svý bytí. Vítězný znamená v tomto případě úplně jaksi něco jiného. A jak jsem řekl, staroegyptský svět propůjčuje tyto stavy. Pojďme se znovu a posílám vám tam krásu. Pojďme ji spolu procítit. Cítíte ji? Právě v tuto chvíli se vás bohyně Isis dotýká. Něco vás uvnitř může hluboce pohladit. Můžete cítit i takovou jemnost. I zároveň velký nádech, jako kdybyste se chtěli v životě dál posunout. Pojďme se posunout v tom životě, protože bohyně Isis je tou hybnou silou, je tím posunutím, vyzdvihuje nás z těch starých ulit do těch nových. Posunuje nás, aby jsme dokázali probudit v sobě, ono tomu říkáme ženská energie, a my si zase představujeme nějak, co je ženská energie, jak vypadá žena, nebo ale ona ženská energie je i v mužích a vlastně naopak. A ona není ani, jako bych to řekl, představujeme si to pod pojmem nějaký teď zákonitě sexuality, ale řekněme, je to taková až jako vlastně duchovní energie, kterou my zas tady v této úrovni pojmenováváme jako ženskou energii, však vlastně zase v nějakým limitu. Takže ona nás vlastně otevírá zase, tam bych ani neřekl, že to je ženská energie, ale je to vlastně to božství, je to vlastně ten princip toho božství, toho principu božskosti a božské, jak si zase ženy, jako plus, mínus, nebo jak bych to prostě řekl, je tam vlastně ta, jak bych řekl, tady je ta dualita, tam nedualita, ale jak si v jiném principu to ženství, v jiném chápání. Takže otevírá nás ty nadženskosti, jak bych to řekl, proměňuje nás ve vyšší bytosti. Proměňuje nás ve vyšší osud. Je to skutečně cesta zázraků a je to živá cesta. Je to něco, co žiju mnoho životů a tuhle cestu. A jsem tím hluboce nasycen a hluboce tím žiju. Já bych řekl, že vstoupení do ní je skutečně to i začít žít. Být tím. A skutečně, kdo se i dívá z lidí, kteří prošli právě do té její živé cesty,
kterou mi i ona otevřela vlastně z druhé strany, protože znovu to zase jinak nejde, abych mohl předávat tu její cestu. Tak právě usmívám se na tebe, ty, který jsi zažil to předání toho zasvěcení, nebo zažila. Sama víš, sám víš, jak se ti ta cesta změnila. Tak je to pro vás, který jste tady u mě byli, tak vás i na dálku tímto videem tady zdravím, kteří jste nebyli. Tak aspoň čerpejte z tohoto videa, protože bohyně Isis je tou hojností, je tím darem, je tím příslibem skutečně proměny té cesty. Takže jenom třeba čerpejte. Běžte k modlitbám k ní. Běžte k otevřené cestě. Vydržte, setrvejte. Je to nádherná cesta a vždycky se odemyká z té druhé strany. Já bych dokonce řekl, že ona je tou vzácnou cestou pro ty dnešní životy a dny, pro ty naše reinkarnace dnešní, protože ona zachovává ten příslib toho, že nás doprovodí a promění. Proto zůstala v těch mezi tím vyšším a řekněme nižším svět, je to takový zvláštní, říkám, ten staroegyptský svět a jaksi učení, které přichází živě z té druhé strany, je zcela odlišné od všech, ale je mimořádné a řekl bych, že dosahující, bych řekl extrémně dosahující až do té samotné hmoty. Staroegyptská cesta a tyto vědomí pracují na všech těch úrovních reálně a dokáží reálně přetvářet. A jsou jediný, protože dokázali vytvořit jaksi světelnou cestu mezi dvouma břehami toho vysokého světa a mezi tím naším, aby dokázali oscilovat a předávat všechny tyhle ty úrovně. Proto je význačný a má smysl i touto cestou kráčet. Více pro vás dnes, anebo více vždycky, ve svým podstatě i na mých stránkách a jsem více už tím duchem, než už tou duší a jsem více tím vědomím, než tím tělem. Pojďte znovu do té jemnosti. Krásně se na vás valí. Přijměte ten živý život. Přijměte změnu v tom životě. Přijměte lásku. Milujte svou cestu. Stojí to za to. Tolik už jsem řekl. I na mém webu najdete množství o bohyni Isis. Že slova jsou kolikrát zbytečná. Je prostě důležité je jít tou cestou. A jak jsem řekl, cesta staroegyptská, která je vlastně ani ne staroegyptská, je minulá, stále tak současná, je spíš víc současná než minulá. Protože jsou to tak velké světelné cesty, které pracují dokonce hlavně i na těch úrovních té reality, že ji dokážeme skutečně přetvářet, měnit těma vysokýma substancema světla. Učíme se, jak používat ve své podstatě a zase učíme, říkám, je to spíš jako živá cesta, která přichází z druhé strany. A nějak říkám učíme, ale o to zase není učíme. Jsou to různé zasvěcení, frekvence, světla. Těžko vlastně popisovat, protože to jedině, kdo to třeba zažil vlastně se mnou, tak třeba ví. Ale kdo to nezažil, přesto se může skrze to video posunout. Je to jedno, jestli jste tady byli nebo nebyli, ale důležitý je, abyste žili tu cestu. Každý z vás v sobě má to vysoké lidství, tu vysokou dědičnost duchovních světů, vysokou dědičnost staroegyptského světa. Je třeba se otevřít.
Mluvím k vám z více z podstaty vědomí než těla. Ať se to pro koho zdá bláhové, pro mě je to víc srozumitelnější než tato realita. I když je důležitý si třeba zasportovat v tom životě, žijeme pořád tady tím tělem, užít si i tu cestu hojnosti, kráse a bohyně si skutečně i otevírá tu cestu hojnosti, přetváří osud člověka a samozřejmě každý ten osud, jak si máme jiný, proto se s každým musí hovořit v dialogu duše, ducha a bohyně Isis zcela individuálně, zcela vnitřně, zcela jasně a zcela zřetelně. Já vás zdravím v portálech jako této krásné bohyně. Zdravím vás v kráse života. Mějte se krásně. Žijte ten svůj život. Krásnou cestu životem. Nám všem.